Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 10. srpna 2020 a my nejprve naši pozornost zaměříme na téma, kterému jsme se již nějakou dobu nevěnovali a které nad námi jako Damoklův meč stále visí. Digitální gulag. Kdy se dočkáme zrušení hotovosti? Nástroj dohledu velkého bratra. Gatesova nadace má napilno. Překrásný nový svět s Indií v čele. Nejdokonalejší orwellovská totalita reálnou hrozbou. Článek vyšel 7. srpna na Protiproudu. Valentin Katasonov rozkrývá globální finančně mocenské struktury a činnost nadace Billa Gatese, usilující o totální dohled nad zredukovanou lidskou populací pomocí povinně bezhotovostního platebního systému. Kvůli takzvané pandemii COVID-19, která začala letos v zimě, se americký miliardář Bill Gates stal mužem roku. Na povrch ještě víc vypluly jeho úspěchy a plány v oblasti všeobecného očkování a digitální identifikace lidstva. Nadace Billa a Melindy Gatesových, která byla založena v roce 2000, je považována za největší charitativní nadaci v USA s aktivy 50,7 miliardy dolarů. Během 20 let své existence nadace utratila 54 miliard dolarů na různé charitativní projekty. Většina z těchto projektů je zaměřena na budování v uvozovkách báječného nového světa. Populace budoucí společnosti by měla být drasticky snížena pomocí vakcín vyvinutých s přispěním Gatesova fondu. Zbytek bude žít v elektronickém koncentráku. Hlavní přínos Billa Gatese k vytvoření v uvozovkách nové světlé budoucnosti spočívá v tom, že jeho nadace se zabývá řešením problému digitální identifikace lidí. V roce 2017 vytvořil Gates v uvozovkách partnerství ID 2020, jehož se účastní OSN a její specializované orgány, nevládní organizace a mocné obchodní struktury Microsoft, Accenture, Cisco Systems, PricewaterhouseCoopers. Úkolem sdružení je do roku 2030 provést úplnou digitální identifikaci světové populace. Z dokumentů ID 2020 se dozvídáme, že program klade zvláštní důraz na digitální fixaci člověka při narození v porodnicích a během hromadného očkování v čase pandemie. Podtitulek: Za zrušení peněžní hotovosti. Existuje však ještě jedna oblast činnosti nadace Billa Gatese, o níž se mluví jen zřídka. Aktivně se účastní kampaní za vytěsnění hotovosti z peněžního oběhu. Je to logické. Dokud budou existovat hotovostní peníze, zůstanou v budovaném elektronickém koncentračním táboře díry, kudy mohou v uvozovkách vězni utíkat. Nebo ne utíkat, ale unikat. Hromadění peněz v hotovosti a smlouvy postavené na cash transakcích se mohou vymykat dohledu velkého bratra. Pokud všechny peněžní operace budou bezhotovostní, kontrola nad lidmi bude úplná a ti obyvatelé koncentračního tábora, kteří nebudou žít a myslet tak, jak velký bratr potřebuje, mohou být snadno odříznuti od svých bankovních kont a bezhotovostních plateb se zřejmými následky pro takovéto v uvozovkách disidenty. V roce 2012 nadace Billa Gatese zahájila vytvoření partnerství BTCA, Better Than Cash Alliance. Vyhlášenou misí této aliance je urychlit přechod od hotovosti k digitálním platbám po celém světě.
Sídlo aliance se nenachází jen tak někde, ale v budově sekretariátu OSN v New Yorku ve 26. patře proslaveného mrakodrapu. Výkonnou ředitelkou aliance je australská dáma Ruth Goodwin Groenová. Partneři v alianci jsou velmi významní a dnes je jich 75. První skupinu tvoří přední nadnárodní a mezivládní organizace Fond pro rozvoj kapitálu OSN, Rozvojový program OSN, Populační fond OSN, Sekretariát OSN, Světový potravinový program a několik dalších. Ve druhé skupině jsou mezinárodní finanční instituce, Evropská banka pro obnovu a rozvoj, Meziamerická rozvojová banka a mimo jiné také Světový spořitelní institut, což je Mezinárodní banková asociace, která spojuje 109 členů z 92 zemí světa a zahrnuje přibližně 7 000 spořitelen a maloobchodních bank se sítí 209 000 poboček a filiálek po celém světě. Třetí skupina zahrnuje mezinárodní nevládní organizace. Většina z nich sídlí v USA, obvykle ve Washingtonu DC nebo v New Yorku. Clintonova rozvojová iniciativa, Světová banka žen, Katolická služba pomoci a tak dále. Ve čtvrté vystupují soukromé společnosti Gap Incorporation USA, Grupo Bimbo Mexico, H&M Švédsko, Inditex Španělsko, Marks & Spencer Velká Británie, Mastercard USA, Visa USA, The Coca-Cola Company USA, Unilever Velká Británie a například Světový fond pro kakao, což je aliance čítající asi stovku společností, včetně takových gigantů jako je Nestlé a Mars Incorporation. Pátou skupinu tvoří vlády států Afghánistán, Bangladéš, Benin, Kolumbie, Dominikánská republika, Etiopie, Ghana, Fidži, Jordánsko, Kenya, Indie, Libérie, Malawi, Mexiko, Moldavsko, Nepál, Pákistán, Papua Nová Guinea, Peru, Filipíny, Rwanda, Senegal, Sierra Leone, Uruguay, Vietnam. Celkem 25 států. Seznam členských států se každým rokem rozrůstá. Ve výše uvedeném seznamu jsou vesměs rozvojové země, ale Spojené státy americké implicitně figurují v Gatesově alianci BTCA prostřednictvím agentury pro mezinárodní rozvoj. The United States Agency for International Development, USAID, takže USAID, kdybychom to řekli velmi foneticky, kdybychom to přečetli. Podtitulek: Překrásné nové peníze. V roce 2018 vyšla kniha známého německého ekonoma a novináře Norberta Heringa s názvem Překrásné nové peníze, což je parafráze k antiutopii Aldouse Huxleyho Konec civilizace aneb Překrásný nový svět. Kniha odhaluje roli Gatesovy aliance BTCA nebo BTCA při organizování kampaní proti peněžní hotovosti na úrovni OSN, dalších mezinárodních organizací a jednotlivých států. Hlavním motorem kampaně je nadace Billa Gatese. Aliance směřuje své úsilí do zemí třetího světa. Tam je snadnější uspořádat v uvozovkách bezhotovostní ráj než v zemích bohatého severu.
V ekonomicky vyspělých zemích existuje bankovní infrastruktura, která se vyvíjela po mnoho desetiletí a dokonce i staletí, zaměřená na práci s hotovostí. Mnoho rozvojových zemí, zejména těch nejchudších, takovou infrastrukturu postrádá. Tam můžete rychle a levně zřídit bezhotovostní peněžní oběhový systém tak, že rozdáte mobilní telefony domorodcům a naučíte je používat speciální platební aplikace. Západ je obecně konzervativnější a obezřetnější k myšlence vytvoření bezhotovostního ráje. Například v Evropě jsou velmi připoutáni k hotovostním bankovkám Němci. Tentýž Norbert Hering podal žalobu na německý stát, který zavádí pravidla, podle nichž mohou němečtí občané provádět platby vládním institucím, včetně daní, pouze bezhotovostními příkazy. V roce 2015 napsal Seth Mason článek o zlověstných plánech BTCA, v němž přesvědčivě ukázal, že tato aliance buduje společnost v duchu antiutopie George Orwella 1984. Srovnává organizátory aliance se spiklenci, kteří se v dávném roce 1910 shromáždili na Jekyll Islandu ve státě Georgia. Tato historie je podobně popsána v mnoha knihách. Tehdy skupina vlivných bankéřů při tajném setkání probírala plány na vytvoření centrální banky v USA. O 3 roky později se tato banka objevila pod názvem Federální rezervní systém USA, FED. Byl to fakticky revoluční převrat, kvůli němuž se američtí občané stali vazaly malé hrstky bankéřů, akcionářů amerického Fedu. Aliance BTCA, koncipovaná Billem Gatesem a jeho komplici, bude mít stejně tragické následky, a nejen pro Ameriku, ale pro celý svět. Jejich skutečným plánem je finanční nátlak a vládní dohled. Řada finančních institucí jako Citibank, Visa a Mastercard ze zřejmých důvodů energicky podporuje BTCA. V bezhotovostním světě budou tyto organizace dosahovat zisky nejen v počáteční fázi prodejem elektronických platebních zařízení a účtováním poplatků za každou transakci, ale také ve finální fázi, kdy bude každý nucen ukládat své výdělky a peněžní prostředky do jejich depozit, píše Mason. Podtitulek Indie, co by pokusný králík. A ještě publikace z roku 2016, pod níž je podepsán Don Quijones, španělský novinář a spisovatel. Článek se jmenuje Proč je miliardář v uvozovkách filantrop Bill Gates posedlý zrušením hotových peněz v Indii. Popisuje indickou měnovou reformu z listopadu 2016. Málo kdo ví, že Bill Gates byl jedním z jejich inspirátorů. Podstata reformy byla následující. Předseda vlády Modi se rozhodl stáhnout z oběhu bankovky v nominální hodnotě 500 a 1000 rupií, což představovalo téměř 90% peněžní zásoby v hotovosti. Bylo rozhodnuto udělat to rychlostí blesku během několika hodin. Předseda vlády chtěl porazit stínovou ekonomiku a přinutit všechny občany k přechodu na bezhotovostní peníze a bezhotovostní platby. Tato akce vyvolala finanční a ekonomický chaos v zemi. Spotřeba výrazně poklesla. V provincii, v níž dominují malé a střední podniky, které pracují především za hotové, se ekonomika zcela zastavila. A v předvečer reformy se jakoby náhodou ocitl v Indii Bill Gates na setkání s vysokými představiteli státu.
Když byla operace bleskově dokončena, americký miliardář neváhal a vyjádřil svou spokojenost. Celý svět se vzdá hotovosti, ale je velmi obtížné předvídat přesný čas těchto událostí pro každou konkrétní zemi. Všechny střípky se spojují. Myslím, že za několik let se Indie stane přední digitální ekonomikou, řekl indickému předsedovi vlády. A po reformě v roce 2016 začaly centrální banky a komerční banky v Indii aktivně v uvozovkách digitalizovat mnoho svých operací a objednávali si k tomu pomoc společnosti Microsoft. Závorce původně exkluzivní domény Billa Gatese. Podtitulek Digitální koncentrák. Co se týká aliance BTCA, Don Quixones uvádí následující charakteristiku. Seznam členů BTCA zní jako who is who, čili kdo je kdo, nejmocnějších společností a institucí na světě. Patří mezi ně Coca-Cola, Visa a Mastercard, fond a banka New Yorkské City, americká agentura pro mezinárodní rozvoj, to je ten USAID, World Savings Banks Institute, zastupující 7000 maloobchodních bank a spořitelen, čili to je institut bank pro světové úspory, nebo jak to nazvat, jak to přeložit. Dále Ford Foundation, Clinton Development Initiative a úžasná abecední polévka organizací v rámci OSN. Největší význam v BTCA mají vlády členských států, protože v konečném důsledku budou právě oni formovat nebo dokonce obcházet zákony a tradiční postupy ve svých zemích, aby urychlili přechod od hotovostních k elektronickým platbám. V současné době je v BTCA 18 vlád, z nichž všechny zastupují rozvojové země a představují tak nejdůležitější laboratoř pro testování bezhotovostní ekonomiky. Bill Gates a další bojovníci za v uvozovkách světlou bezhotovostní budoucnost vidí země třetího světa jako zkušební cvičiště. Poté, co si na něm ověří příslušné technologie, začnou je zavádět do zemí v uvozovkách bohatého severu. Aliance BTCA úzce spolupracuje s globálním partnerstvím G20 pro zabezpečení finanční integrace. To je platforma, na níž se scházejí zástupci skupiny G20, aby diskutovali o finančních otázkách. Na podzim roku 2020 se v Riádu uskuteční další summit G20. Jednou z klíčových otázek v Riádu bude digitální měna. Aliance BTCA prostřednictvím GPFI, to je to globální partnerství G20 pro zabezpečení finanční integrace, ovlivňuje přípravu programu a závěry summitu. Budování světového elektronického koncentráku je v plném proudu. Bohužel ano. A já dodám, že dokonce i tehdy, kdyby Bill Gates byl zatčen a konečně souzen pro svou rozsáhlou trestnou činnost, již sleduje nejen zotročení lidí a jejich uzamčení v elektronickém koncentráku, ale také genocidu části populace. Všichni se těšíme a doufáme, že už to nebude dlouho trvat, až bude Bill Gates zachycen nebo zadržen a obviněn zejména z vakcinace a také z přípravy COVID-19, pakliže tedy zatím byl on, jakože všechno ukazuje na to, že ano, ale jinak ten virus se zřejmě vyráběl a zkoušel všude možně. A také se těšíme na odpis koronaviru a na odpis
farma biznisu. Myslím si, že na obou dvou věcech už se poměrně dosti intenzivně pracuje. Včera na serveru čas.sk vyšel tento článek. Británie stahuje téměř 750 tisíc testovacích souprav na koronavirus. Britský regulační orgán zodpovědný za zdravotnické výrobky nařídil stažení téměř 750 tisíc testů na nový koronavirus. Zjistilo se, že jejich použití není bezpečné. Informovala o tom v sobotu agentura DPA. Britská vláda, která informaci mezitím potvrdila, uvedla, že v polovině července dostala zprávu o tom, že některé testovací soupravy od společnosti Rendox nesplňují bezpečnostní normy a měly by být bezodkladně staženy. Objednávku na dodání testovacích souprav a jiného zdravotnického materiálu dostala společnost od britské vlády ještě v březnu. Její cena dosáhla 133 milionů. Liber, což je přibližně 147 milionů eur. Podle deníku The Guardian objednávka nepodléhala žádnému tendru, což měl být krok odůvodněný naléhavou potřebou země urychleně rozšířit své testovací kapacity. Někteří kritici objednávky si však všimli, že jeden z předních představitelů vládnoucí konzervativní strany Owen Paterson je poradcem společnosti. Britská vláda přitom jen před pár dny oznámila, že z obav o bezpečnost nepoužije 50 milionů roušek špatné kvality, které zakoupila ve snaze zabezpečit potřebné ochranné prostředky pro lékaře v době vrcholu pandemie nového koronaviru. K tomu připočítejme vznik mimoparlamentní vyšetřovací komise pro koronavirus v Německu, dále ohromnou manifestaci nebo demonstraci v Berlíně z minulé soboty, dále to, že na koronavirus existuje prokazatelně několik léků, které jsou schopné v určitých stádiích choroby tu chorobu úspěšně léčit. No a navíc ještě Rusko vyvinulo vakcínu, o které tvrdí, že už brzy bude moci být uvedená takzvaně nebo tak říkajíc do provozu, tedy k užívání. Všechno podle mého názoru toto ukazuje na postupné odepisování právě COVID-19 a zároveň i farmabiznisu, což ale nevylučuje ještě jisté výkyvy, ke kterým může docházet. Ono to všechno souvisí se vším a především s tím drsným bojem mezi globálním prediktorem a americkými státními elitami, kde se americké státní elity alias bažiny nechtějí vzdát svého postavení, takže jdou skutečně na doraz. Hovoří o tom také Valerie Pjakin v Otázkách a odpovědích, na něž vás tímto srdečně zvu. On to zmiňuje především v souvislosti s Běloruskem a s těmi procesy, které tam probíhají. Ty otázky jsou týden staré, takže on o tom hovořil v době, kdy došlo k zadržení 33 občanů Ruské federace v Bělorusku a tu situaci popsal naprosto přesně. Další vývoj jenom odpovídá tomu jeho rozboru, té jeho analýze. Bažiny ovšem o sobě nedávají vědět jenom v Bělorusku, kde se snaží rozpoutat Majdan, ale také v Bejrútu. Domnívám se, že ten výbuch tam je právě jejich dílem. A možná také u nás viz ten strašlivý požár v Bohumíně. Ale po pořádku, nejprve se pojďme podívat do Běloruska.
Dnes na Novinkách vyšel tento článek. Demonstranti jsou ovce řízené z Česka, tvrdí Lukašenko. Nedovolím, aby se země rozdělila a odehrál se zde druhý Majdan, prohlásil podle agentury TASS běloruský prezident Alexandr Lukašenko. Reagoval tak na protesty, které se odehrály v noci na pondělí v metropoli Minsk a na dalších místech Běloruska poté, co byly oznámeny předběžné výsledky prezidentských voleb. Lukašenko tvrdí, že demonstranti jsou ovládáni z České republiky, Polska a Velké Británie. Zaznamenali jsme volání ze zahraničí. Byly to hovory z Polska, Velké Británie a České republiky. Řídili naše, omluvte mě, ovce. Nerozumí tomu, co dělají a už se nechají ovládat, řekl Lukašenko. Prohlásil, že nedovolí vznik dalšího Majdanu a odpoví na pokusy o roztržení země. Česká republika a její složky podle ministra zahraničí Tomáše Petříčka protesty v Bělorusku neorganizovala. Petříček poznamenal, že od Lukašenka neviděl žádný důkaz, že by česká vláda měla s takovým obviněním něco společného. Podle volební komise získalo Lukašenko 80,23% hlasů. Hlavní opoziční kandidátka Světlana Čichanovská, tedy to jméno jsem si poněkud počeštila, jen 9,9%. Volební účast se podle komise vyšplhala na 84%. V reakci na oznámený výsledek vyšly do ulic v Minsku a dalších měst tisíce lidí. Při protestech zemřel nejméně jeden člověk, kterého srazila policejní dodávka. Další desítky lidí utrpěly zranění. Úřady se o obětech nezmiňují. Policie proti demonstrantům použila slzný plyn, zábleskové granáty, gumové projektily a vodní děla. Na 3000 demonstrantů bylo zatčeno. Policie údajně použila českou výbušku P1. Česká republika byla zmíněna i v souvislosti s výzbrojí běloruské policie. Na internetu se objevily fotografie zábleskových granátů, které byly použity při zásahu proti demonstrantům nespokojeným s oznámením opětného vítězství Alexandra Lukašenka v prezidentských volbách. Na fotografiích je vidět, že se jedná o předmět, který je opatřený štítkem s českým nápisem Zásahová výbuška P1. Server live.ru v této souvislosti poznamenal, že tyto prostředky používají hlavně ozbrojené síly a bezpečnostní složky při rozhánění davu a rovněž k zastrašení anebo v nezbytném případě ke zvládnutí pachatelů trestné činnosti. Live.ru rovněž poznamenal, že tuto výbušku si lze obstarat i na některých speciálních webových stránkách. Cena je přitom něco málo přes 2000 rublů, což je přes 600 korun. Čeští politici tvrdý zásah běloruské policie proti demonstrantům odsoudili. V kritice zákroku se premiér Andrej Babiš shoduje s opozicí. Takže Lukašenko, který chtěl rozpoutat Majdan vlastníma rukama a zavděčit se Západu, nakonec musel couvnout. Zřejmě mu bylo vysvětleno Vladimírem Vladimirovičem Putinem, co by to pro něj znamenalo a co by ho dál čekalo. No ale aby se z toho mohl nějak vykroutit, tak hodil ten pokus o rozpoutání Majdanu na Ukrajinu a také na nás. Ještě k tomu rozhovoru prezidentů Ruska a Běloruska, o tom píše Igor Panarin ve Světové politice,
číslo 675. Dnes 7. srpna proběhly telefonické rozhovory mezi prezidenty Ruska a Běloruska. Diskutovány jsou aktuální otázky dalšího rozvoje bratrských rusko-běloruských vztahů. Došlo k výměně názorů v souvislosti s nedávným zadržením 33 ruských občanů na území Běloruské republiky. Je vyjádřeno přesvědčení, že vzniklá situace bude vyřešena v duchu vzájemného porozumění typického pro spolupráci obou zemí. Je zdůrazněno, že ruská strana má zájem udržet v Bělorusku stabilní vnitropolitickou situaci a uspořádat nadcházející prezidentské volby v klidném prostředí. 9. srpna se budou konat volby prezidenta Běloruské republiky. Takže po tom telefonátu Lukašenko otočil a přestal se navážet tolik do Ruska a do Vladimíra Putina a místo toho jsme se ocitli na černé listině nebo jako viníci my, také Poláci a také Ukrajinci. Jinak k tomu Bělorusku skutečně vynikající rozbor Valerie Pjakina. Jinak ale je to samozřejmě práce amerických státních elit také a ty nelení a snaží se všude možně. Ještě Igor Panarin, 686. 28. července 2020 podepsali tři země, Ukrajina, Polsko a Litva, dohodu o spolupráci na úrovni ministrů zahraničí. To je takzvaný lublinský trojúhelník. Ve městě Lublin v roce 1569 začala okupace části současných běloruských a ukrajinských zemí. Vznikla řeč Pospolitá, která se nepřátelsky chovala k Rusku. Rok 1569 je dobou vlády velkého ruského cara Ivana Vasiljeviče Grozného. 1248. Alexandr Nevský odmítá velvyslance římského papeže, kteří mu navrhli, aby se stal králem. Koncem 13. století se Rus rozpadla na několik velkých knížectví, včetně Galicko-Volinského. A panovník tohoto knížectví Daniel Galický přijal titul krále s rukou Vatikánu. Lvov v Řeči Pospolité byl hlavním městem ruského vojvodství. Řeč Pospolitá netrvala dlouho. Na rozdělení Polska se podílely tři státy, ale nároky Polsko klade pouze na Rusko. Turecký deník Anadolu komentuje vznik lublinského trojúhelníku. Polsko bylo iniciátorem jejího vzniku, nebo jeho vzniku. Polsko je řízeno z Londýna. Lublinský trojúhelník je novým nástrojem hybridní války proti Rusku. Tato formace nemůže přispívat k rozvoji bilaterální spolupráce. A já se obávám ještě v souvislosti s tím Běloruskem a s obviněním nás Čechů, že máme prsty v tom Majdanu toho, že tato tvrzení a zatahování nás do této věci má za cíl také znesnadnit jednání mezi Českou republikou a Ruskou federací o zlepšení nebo o urovnání vztahů. O nás je obrovský zájem a neokoni či bažiny nás nechtějí pustit z drápů a tam se tedy nabízí další úvaha, čí ve skutečnosti je práce ten požár v Bohumíně. Přečteme si k tomu článek z dnešního rána z novinek. Byl jako Jekyll a Hyde. O muži z Bohumína jeho známý mluví každý jinak. Co konkrétně vedlo Zdeňka K., 55 let, k tomu, že v sobotu večer za pomoci dosud neidentifikované hořlaviny zapálil bohumínský byt, ve kterém se nacházela jeho bývalá žena, 30-letý syn, snacha, vnuk a jejich přátelé, včetně dalších dvou dětí, zatím není úplně jasné.
Lidé, kteří členy rodiny znají, tvrdí, že takový konec si nezasloužili. Litují hlavně malé děti, které v bytě zemřely. Žháře, který do bytu přišel s hořlavinou v ruce, nejspíš, aby se pomstil za to, že se od něj rodina odloučila, pak někteří charakterizují jako v uvozovkách normálního chlapa, někteří jako podivína. Připadal mi jako Jekyll a Hyde, rozpolcená osobnost, řekl jeho známý. Jeden ze sousedů uvedl, že muž, který byt podpálil, byl od pohledu podivín. Nedokážu přesně říct proč, ale prostě byl takový divný. Nějak mi neseděl. Znám ho z hospody, kam chodil, řekl. Jiní ho zase měli za sympatického muže, který pracoval na bohumínském dopravním terminálu. Všichni kolegové jsou z toho v šoku. Měli jsme ho za úplně normálního chlapa, sdělil jeho nadřízený. Jeho syn, kterého připravil žhář o život, měl údajně měsíc před svatbou se svou přítelkyní, se kterou měl dítě školního věku. Ve 12 podlažním domě, kde ke katastrofě došlo, je v každém podlaží celkem 5 bytů. Dům tedy dohromady obývají téměř 200 lidí, navíc zde probíhá časté stěhování. Není tedy divu, že mezi lidmi vládne typická sídlištní anonymita. Ti, kteří dokážou o obyvatelích bytu říct něco konkrétnějšího, přitom aktéry znají jen podle jména. Podtitulek: Soused, problémová rodina, ale taková nenávist. Dokonce ani soused, který žije na stejném patře a s bytem, kde hořelo, má společnou zeď, mnoho informací nevěděl. Tvrdí ovšem, že šlo celkově o problémovou rodinu. O mrtvých jen dobře, ale byla to divná partaj. Pořád se řešily nějaké stížnosti, pořád tam popíjeli nebo něco oslavovali. Jeho táta za nimi občas chodil. Že mezi nimi panovala taková nenávist, mě dodnes ani ve snu nenapadlo, řekl soused. Hlavní problém byl v tom, že rodina byla hlučná. Naproti tomu jiní považují žhářova syna za absolutního pohodáře. Názory na něj se tedy liší stejně, jako se liší hodnocení jeho otce. A článek ještě pokračuje, ale teď vidím, že vyšly nové informace na Parlamentních listech. Žháři z Bohumína hrozí doživotí. Rodinu ohrožoval už v minulosti. Měli z něj strach. Přečtu jenom výňatky. Měsíc předtím měl prý Zdeněk K. ohrožovat ostatní členy rodiny pistolí. Pravděpodobně šlo o plynovou pistoli. Zjevně měl napjaté nervy, ale ty měl napjaté posledních 15 let. Před 15 lety prý zemřel jeho první syn. Srazil ho vlak. Pan Zdeněk to těžce nesl, začal pít a začal se chovat násilnicky. Incident s pistolí vyděsil jeho manželku natolik, že se odstěhovala k synovi. A to byla pro Zdeňka K. poslední kapka, po které se rozhodl spáchat tento strašný čin. Tak jsem, vážení přátelé, opravdu zvědavá, jak to bude s panem Zdeňkem K. dál, jestli se v něm neprobudí třeba svědomí a jestli se mu něco nestane. To by potom nasvědčovalo, že celá ta věc mohla být organizovaná někým úplně jiným. A pokud se tak nestane, tak uvidíme, ačkoliv mu hrozí doživotí, jak nakonec soud dopadne, protože také by se mohlo jednat o test toho, kolik toho náš národ snese. Prozatím lidé zkousli, že cizinec za znásilnění 16-leté dívky na Litoměřicku dostal pouze 2 roky, nebo kolik to bylo, s poukazem na špatné duševní zdraví. Tak uvidíme, jak to dopadne v tomto případě. Ale každopádně je opět zvláštní shoda náhod, že velmi špatné události se dějí v poslední době, zejména na severní Moravě. Byla to před rokem,
necelý rok, to je 3/4 roku, střelba v ostravské nemocnici, potom na Karvinsku nedávno z nenadání vypukla veliká epidemie koronaviru a teď opět toto masové, dá se říci, neštěstí. A tady se obávám, jestli to nesouvisí tak trochu s tím, že Severní Morava je takovou baštou pana prezidenta Miloše Zemana, tak jestli to všechno nejsou nějaké vzkazy, obzvlášť když pan prezident nám mával ze svého člunu Challenger 300 z dovolené, z krátké dovolené na Vysočině. Mimochodem, Challenger znamená v překladu něco jako vyzývatel. Tak možná, že je to skutečně všechno jenom souhra náhod a bylo by skvělé, pokud by tomu tak bylo, anebo je to opět vyšší hra. Ale ať se na mě nikdo nezlobí, založit požár, 11 mrtvých, 11 to je číslo globalistů, ale tady bych si vsadila spíš na americké státní elity, které jistě za těch x desítek let, co sice navenek vládnou světu, ale ve skutečnosti slouží globalistům, tak za tu dobu snad už stačili pochopit alespoň to, že 11 je číslo, kterým se často globalisté podepisují pod určité jimi organizované události. A ještě k tomu Bohumínu, nevím, jestli to souvisí, ale připadá mi, že ano, uvědomme si, že se sem chystá Mike Pompeo. A pokud sem jede, ale také do Polska a na Slovinsko, tak sebou určitě veze nějaké instrukce. Otázkou je, jestli je Mike Pompeo za americké státní elity, neboli za neokony, anebo za globalisty. Já jsem minulý týden říkala, že si myslím, že spíš za globalisty, že tam došlo k určitému posunu v jeho konání a stejného názoru je, jak jsem zjistila, i Igor Panarin, který ve své světové politice číslo 691 z dneška píše, nebo tedy hovoří, ona jsou to videa, ve kterých komentuje ta témata nebo události mnohem obšírněji, než jak jsou potom představeny v krátkém výtahu pod videem. Americký ministr obrany Mark Esper učinil dvě důležitá prohlášení. Podpořil amerického prezidenta Trumpa ve svém prohlášení o bombě v Bejrútu. Dodal také, že média se ho snaží s Trumpem znesvářit, zatímco oni jsou s ním na jedné straně. Předtím se parta Pompeo Esper skutečně postavila proti Trumpovi. Před několika měsíci se však Pompeo jasně posunul směrem k Trumpovi. Esper zastával dvojí pozici v době pokusu o barevnou revoluci v USA. Uvnitř amerických vládnoucích kruhů dochází k přepolování ve prospěch Trumpa. Takže pan Pompeo sem jede a těsně před jeho návštěvou se stane taková strašlivá věc v Bohumíně. Samozřejmě je nám to nesmírně líto a všem pozůstalým vyjadřujeme upřímnou soustrast a všech těch lidí, kteří zemřeli a navíc si zažili před smrtí ještě skutečné, pravé a nefalšované peklo, je nám nesmírně líto. Bažina se ale projevuje i jinde, nejen teroristickými útoky. Americké centrum pro mezinárodní a strategické vyšetřování CSIS předložilo Kongresu zprávu o stavu ve světě.
Za všechny současné problémy v USA může podle tohoto centra Rusko, Čína a tipněte si, kdo bude třetí, samozřejmě Donald Trump. Trump zbavil USA světové převahy, protože s covidem v uvozovkách bojoval samostatně a nevyzval spojence k jednotnému postupu a spolupráci. Tím vznikla situace, které využila Moskva s Pekingem a začaly nabízet a poskytovat pomoc tam, kde neměli co dělat, a tím vlastně podkopali důvěru v USA a ani se neptali USA na svolení. Navíc Moskva a Peking rozšiřovali falešné zprávy, že virus byl vytvořen v anglických laboratořích a záměrně přivezen do Číny nakaženými americkými vojáky, a nakažení vojáci šíří nákazu i po Evropě. Tím prakticky znemožnili cvičení Defender 2020, které ale stejně proběhlo v Polsku, tedy mimochodem, sice v omezeném rozsahu, ale proběhlo. A zaselo po Evropě nedůvěru v americké vojáky. No a tím vším upadlo renomé USA po celém světě. USA ztratilo svou pověst světové velmoci číslo jedna. Zpráva žádá Kongres o zachování počtu vojáků v Evropě, aby byla zachována úloha USA. No a v Bejrútu probíhá právě plnohodnotný pokus o převrat. My si k tomu ale přečteme něco, co nás může alespoň trochu potěšit. České memento v Bejrútu. Zničené obilní silo stavěl pardubický průmstav. Výbuch, který fatálně poničil přístav v libanonském Bejrútu, má jedno zřetelné memento. Torzo 63 metrů vysokého sila, které ční nad troskami dalších budov. Skladiště nese výrazný český otisk. V 60. letech minulého století ho stavěl tehdejší pardubický stavební gigant Průmstav. Na uměle naplavené vrstvě písku vzniklo obří silo jako produkt socialistického zahraničního obchodu. Zatímco v tehdejším Československu má největší silo kapacitu 92 tisíc tun, toto mohlo skladovat až 120 tisíc tun obilí, řekl Jan Zikmund z Výzkumného centra průmyslového dědictví Fakulty architektury ČVUT. A tady bohužel článek se začíná ztrácet, je to z iDNESu, protože je to placená verze, tak se podíváme na server hnonline.sk. Ční nad troskami přístavu v Bejrútu. Silo, které ustálo obrovský výbuch, postavil československý gigant. Pardubický podnik skladiště stavěl v letech 1968 až 1970. Ve výběrovém řízení porazil konkurenci z Francie, Německa nebo Řecka. To jsme ale v té době byli zaostalí, že, vážení přátelé? Výbuch, který fatálně zničil přístav v libanonském Bejrútu, má jedno zřetelné memento. Torzo 63 metrů vysokého sila, které se tyčí nad troskami dalších budov. Skladiště nese výraznou československou pečeť. V 60. letech minulého století ho stavěl tehdejší pardubický stavební gigant Průmstav. Na uměle naplavené vrstvě písku vzniklo obří silo jako produkt socialistického zahraničního obchodu. Zatímco v tehdejším Československu má největší silo kapacitu 92 tisíc tun, toto mohlo skladovat až 120 tisíc tun obilí, řekl Jan Zikmund z Výzkumného centra průmyslového dědictví Fakulty architektury ČVUT, který se historií podobných hospodářských budov zabýval, podrobněji v knize Prozrno.
Silo vybudovali pardubičtí stavaři společně s místními dělníky na molu přístavu mezi dvěma bazény a bylo vybaveno vykládacím a nakládacím zařízením pro lodě, vagóny i automobily. Pardubický průmstav řídil všechny stavební práce, i ty specializované jako baraněně železobetonových pilotů, snižování hladiny vody ve výkopové jámě i výrobu a montáž. A tady je článek opět ukončen, takže více se toho už asi nedozvíme, ale v této souvislosti je určitě dobré si připomenout, že také po výbuchu atomové pumy v Hirošimě zůstal stát jenom dům našeho architekta. Hirošimský památník míru nebo atomový dům nebo kupole lomeno dům atomové bomby, doslova kupole atomové bomby, název atomový dům vznikl chybným překladem japonského slova domu a odpovídajícího anglického dome. Je torzo budovy a památník obětem atomového výbuchu v Hirošimě. 6. srpna 1945 byla na město shozena atomová bomba Little Boy a tato budova byla jedinou zachovanou, ne úplně zdemolovanou, v blízkosti epicentra. Lidé pracující v budově byli zabiti, byla zachovaná v podobě, v jaké se nacházela po útoku. Budovu navrhl český architekt Jan Letzl a byla dokončena v dubnu 1915. Sloužila jako výstaviště. Od roku 1996 je zapsaná na seznamu světového dědictví UNESCO jako symbol destrukční moci vytvořené člověkem a naděje pro eliminaci všech jaderných zbraní. Proti zapsání budovy do světového dědictví měly připomínky a byly proti Čína a USA. Čína připomínala, že v době druhé světové války měly velké ztráty hlavně ostatní asijské země. USA zpochybňovala vhodnost začleňování válečných míst a nedostatek historické perspektivy. Tak vážení a milí přátelé, vidíte, že u nás jsme uměli stavět velmi odolné konstrukce, tak doufejme, že stejně tak odolní jsme jako národ my všichni a já vám teď už děkuji za pozornost, omlouvám se, že jsem zařadila jednu písničku mezi tedy ten jeden článek, protože mi to nevyšlo časově, takže dokončení přišlo až zhruba v půlce té písničky, ale přece. A ještě jednou děkuji za pozornost a přeji krásný večer.